Znovu to ráno se rozdoutnává sichrající a druhou ozvěnou duše srdce prolne. 2, 3 plesknutí olověných much v křehké sklosluchu. Kdo si křičí zbraně vem, kde vem. V kovovém zurčení kulometu dodýchává první praporečník zítřků. Znovu to poledne se rozdoutnává, slavný hlas zbraní. Opouštili jsme dětské včerejšky, třaslavé ruce, dávné nářky. Dodýchával v nás žal tepny lomozily, ale nic na platku předu. Tam je život, tam je naděje chudých. Znovu ty hodiny se rozdoutnávají. Živoucí krev města srazila se do barikád. Naděje, úzkost zmučeného lidu trhaly dlažbu. Nenávist skřípěla pod nohama, v zubech i srdcích. František tichonce zpíval. Ještě to znělo a s hlavou převislou ho nesli už. Puška byla lepkavá a horká. Nesli jsme ho. Nechtěli nás pustit, nebylo čím střílet. Znovu to ráno se rozdoutnává. Ještě dnes nepálí jitřenka ze sovětského tanku vytrysknuvší. Ale dnešního jitra rozhavuje v nás hlas mrtvých, tiché sténání a tichou radost. Na hrobech roste tráva, obilí, stavby. Zelená, kovová, orná budoucnost zpívá.